Ty vole. Dělejte. Já jsem to viděl. Nepouštěj mě. Zkus to tak pustit. Ty vole. To já mám nápad. Co ty? Co? Co? Tak to bylo dobrý. Odnesu to akorát like, no, ty? Nebo já už tak to tak budu. Mě zasvělý jak prce. No jasně. Neukazuj mi prdel. Počkej. Ne. Dělej.